Světlo je stále se mnou, ale cítím, jak slábne. Nebyl jsem nejlepším služebníkem stvořitele ani Sargasse. A světlo to ví. A ten temný mrak uvnitř mě, ten to ví také. Vydal jsem se na pouť vyhledat bytost, která to má k bohům z nás všech nejblíže. Alamis. Dorazil jsem do jejího chrámu na vrcholu Stolové hory, ale nedopadlo to tak, jak jsem očekával. Nežli odpovědi, získal jsem akorát více otázek. A na místo spojenců jsem získal spíš dalšího nepřítele. Jsi jeho vyvolený. Byl jsi knězem. Jseš nositel naší víry. Nejsi jenom prach obyčejný sedlák, který může jen tak přijít a přijít o svůj hloupý život. Vyčítat mu to ale nemůžu. Nevinní umírali. Já už prostě nemůžu přijít dalšího kamaráda. Já se fakt omlouvám, ale jinak to nejde. A my sami jsme se s tím doteď nedokázali srovnat. Ty, který si rozhodl za Sargasse, ty, který si rozhodl, že Artemia nebude žít, mě bude říkat, kdo má právo rozhodovat o životě. Ty jsi tam nebyl. Něco dobrého z toho všeho přece jenom vzešlo. Znovu jsem se shledal s Ivistrií, která se svým lidem dorazila do království stvořitele. To její život jsem zvolil před životy ostrovanů a místních. Ta, kvůli které začne válka. Já dodnes nevím, jestli bylo moje rozhodnutí správné. Ale udělal bych jej znovu. Poté, co jsme si vyřešili naše osobní věci, nás osud znovu svolal dohromady. Já, Ruprecht, Borgaš a Ivistria. Totes, vůdce kmenu ostrovních lidí, nás žádal v dopise o pomoc a my se rozhodli mu vyhovět. Zítra ji máme potkat u osamoceného stromu za městem a dozvědět se víc o tom, co po nás žádá. A já budu mít možnost porozhlédnout se po místě, kde žije klíčník. Nevím, co přijde, ale věřím, že pokud zůstaneme společně, překonáme všechny nástrahy. I samotná bohyně hromů a smrti není neporazitelná. Alamis mě požádala o to, abych našel základnu klíčníka a zničil ji. Jestli mám jakýmkoliv způsobem dokázat zvrátit to, co se žene na naše království. Jestli můžu udělat cokoliv pro to, abych napravil. Já se neviním za to, že jsem zvolil Ivistrii. A udělám cokoliv pro to, abych zastavil invazi, která se blíží na naše království. Lehce popolední dorážíte do Zlatého majáku. Už na první pohled, pro vás, co jste tam ještě nebyli, tak je vidět, že na severní části vesnice je zbudovaná palisáda z neopracovaných kůlů vysokých, u kterých se pohybuje několik strážných. Před něčím se tu bránějí. Ivistria vám nejspíš po cestě řekla, že před nimi. A? Oni vás ovšem vedou kousek stranou, vlastně ještě do té jižnější části vesnice, kde vlastně za barákama je velký rozložitý strom, který je tam zapuštěný mezi zakrslejma křoviskama a je na dohled od vesnice. K němu míříte. Tam je na vás měl čekat Otés, se kterým vlastně ty s Gartem jste se porvali nahoře přes zraky stvořitele. Sargasse či stvořitele. Ve chvíli, kdy ke stromu přicházíte, tak vy dva začínáte mít zvláštní pocit v hrudníku. Ty, tak já už známý Ivistria, spíš nepřátelský. Když ten strom pomalu obcházíte, tak uslyšíte krákání. Přichází z druhé strany toho kmene, který je opravdu obrovský, takže je potřeba ho obepstoupit. Když se dostanete přímo před něj, tak zaregistrujete krev. Všimnete si těla, které je za velký hřeb přikovaný přímo ke stromu. Visí asi tak půl metru nad zemí. Vypadá úplně přesně jako to té, se kterým jste bojovali nahoře na plošině. Po celém těle má dlouhé, široké, tmavé podlitiny. Přesto nevypadá, že by měl nějaké smrtelné zranění. Na jeho rameni sedí vrána. A čeká. Přešlapuje. Asi připravená. A ve chvíli, kdy přicházíte a on vás zaregistruje, tak sukne hlavou, otevře oko. Což je přesně ta chvíle, na kterou ta vrána čeká. Boří mu zobák přímo do něj. Žmrej. Už ty ptá!
ptáku zasraný a běžím k němu. Já okamžitě taky běžím a jsem tady dolů. On chrčí a všude po stromě krev. Já se rozlížím. A tam vrána, když přibíháte, jako tak s tím bokem odlítá pry. Co bylo jedna malá? Já okamžitě běžím k němu a chci se sundat. Chci dělat první pomoc. Prostě já jenom takhle jako... Počkejte! Ale do, asi, vybíháte. To je asi jedno. Já taky běžím. Pojď, já ho nadzvednu a ty zaber! Takže Ruprecht s Borgašem za pomoci Ivistrie tak sundáváte to tése ze stromu. Kiral oblíží prozatím z dálky. Povede se vám to, on tam opravdu není nějak zásadně přikovaný, máte ho nakonec dole na zemi. První pomoc? Jasně, určitě. Jo, já taky. Určitě. Můžu na léčivé ruce asi hodit? Určitě. Jasně, to máme. No vlastně, se ani nemusím házet. 11. Obratnost. Já nevím, co to znamená. 4. 6. Já mám 11. 11, 6 a ty zházela kouzlem. Já bych se ho dotkla. A to tési. Kdo ti to udělal? A vlastně bych mu přičetla nějaký životy, ale nevím, jestli by to pomohlo. Jo. Začínáte ho rychle obhlížet, vidíte, že i Ivistria si dělá prostor a začínají zářit konečky prstů bílým světlem, který používá i Kirel. Kleká si k němu, dává mu ruce na hruď, říká přesně to, co říkala. Vy mezi tím kontrolujete, jestli a jak žije. Život z něj utíká velice rychle. Jak na něj položíš ruce a síla z tvých rukou začne sálet do jeho těla, tak v jeden okamžik máš pocit, že ho zachraňuješ, ten druhý se proti tvé moci opře něco jiného. Vyloženě, jak kdyby do tebe narazila bouře ze spoda z jeho hrudníku a lehce ti spálí ruce a ty odpadáváš dozadu. Vidíte, že i Ivistria sedí a najednou sykne a odskakuje dozadu. V tu chvíli, kdo z vás měl víc? Yeah. Ty. V tu chvíli vidíš, že jeho tep a puls končí. Ze vteřiny na vteřinu. Ani to není o tom, že by se postupně vytrácel, že by se vytrácel, ale teď prostě v jednu chvíli tam byl, v jednu chvíli chrčel a snažil se otevřít druhý oko a v tu druhou už nežije. A je to 100%. Děkuji, že jsem fakt mrtvý. Cítíte to oba, ano. Hej, chlape! Co jsi to udělala? Co jsi mu udělala? Proč to zabila? Chtěla jsem mu pomoct. Ty jsi mrtvej. Tak. Kirele, udělej něco. Já přijdu pomalu. Stále se rozlížím ještě dokola, protože jsem trošku přesvědčený, že tohle to není náhoda, že tady na nás takhle čekal na poslední chvíli a tak nějak furt očekávám, že skrze někdo vyskočí. Mm-hmm. Možná jsem mi trošku vystěhovaný už prostě jenom z toho, co se všechno děje. Docházím k němu blíž a jen tak se ho dotknu. Zavřu oči. A asi ani nutně nepotřebuju, protože už si asi vím, co se stalo, ale chci to cítit. Chci vidět, jestli v sobě má bouři. Jestli v sobě má něco. Na chvíli, se ho dotkneš, tak jako kdyby se část tebe spojila s tím, co je ještě uvnitř jeho těla, jak kdyby něco z jeho těla vysílalo, nějaký obranný mechanismus, který zabránil i Ivistrii ho vyléčit, ale v tu chvíli máš pocit, jak kdyby tě někdo chytl prostě za srdce, vyrval ti duši z těla a přesunul tě úplně kam jinam. Probíráš se v místnosti prostoupené chladem. Před chvílí jsi stál u stromu, pod otevřenou oblohou. A teď jsi v kamenné místnosti s trouchnivějícími dřevěnými trámky. Ale teď tu být nemáš. Kolem tebe opět proudí zastřená mlhovina znázorňující sílu Maedras. Co to je? Je tu někdo? Přestože jsi to vyslovil, tak z tebe žádný hlas nevyšel. Podívám se na svoje ruce. Tělo máš. Vážně. Cítím jeho přítomnost. Cítíš něčí přítomnost. A když se rozhledneš po místnosti, tak si všimneš vysoké postavy v černé zbroji s modrým žilkováním, která má obrovskou helmu z rohy. Stojí k tobě zády. Po boku opřený o zeď, vysoký obouruční meč zakončený klíčem. Stojí u nějakého kamenného stolu s listinami. Poznávám to místo. Otočíš se,
Všimneš si sochy, kamenné sochy, zborcené z podstavce, zničených třísek, jakési skříně a průchodu, který sem nejspíš vedl. Vypadá to na kamenný tunel. Kamenný opracovaný. Takový, který dělali v chrámech stvořitele. Nemáš pocit, že jsi ho potkal v chrámu stvořitele, přesto si myslíš, že už si v něm někdy stál. Ne konkrétně v tomhle, ale ta ruka, která stvořila tyhle stěny, je ti známa. Opracované. Začneš zkoumat něco? Začnu zkoumat. Začneš zkoumat stěnu, nejdřív v tunelu, pak zdi jako takové. Postupně rukou sjíždíš po kameni a ve chvíli, kdy to děláš a snažíš se soustředit na zeď, tak si všímáš, že žíly, které máš v rukou, tak jsou zmodralé. Je to jenom na mžik oka, ale opravdu máš pocit, že i když hejbeš prstama, jako kdyby ti nějaká neznámá síla bránila. Zatím jenom zlehka. Ale čím více soustředíš, tím větší máš pocit, že se snaží tě zastavit. O důvod víc pokračovat. Pak se vracíš ke stěně. Chci vědět, co jde. Jediné, na co přijdeš, je, že z nějakého důvodu, zhruba ve spodní třetině, jsou dva pruhy. Červený a hnědý. Jak kdyby tam někdo nakreslil. Což ti bohužel nepomůže identifikovat místo. Nepomohlo. Nicméně v tu chvíli se postava začíná hýbat. Ty začínáš mít pocit, že to, co ti brání, tak zesiluje. Rozkreslím runy. Stejně jsem tady být nechtěl. A pokusím se odejít. A chvíli, kdy uděláš, tak uvnitř tvé hrudi se rozehřeje známé teplo. Světlo. Ale minule to bylo rychlejší. Teď jakoby to světlo muselo prorazit nějakou krustou, která ho brání. Potom už tě opět vytrhává z těla, tvůj obzor se zamlží. Vnímáte si, že Kirel se zakomíhá. Na zlomek vteřiny se mu pod očima objeví černý žilky, který velice rychle vjedou zpátky. Zalává podechu a... Co se teď stalo? Co se to děje? Co to bylo? Přeskočím. Királi, jsi v pořádku? Ona ho nezabila. Byl tady. Ten chlap, co zabíjí všechny kněze. Cítím ho z něho. Je tam něco hodně temného. To je ten nepřítel, o kterém jsi mluvil? Je hodně mocný. Porazil mého mistra. Jako nic. Aha. A my proti němu chceme jako bojovat. No. Chceme, není to správné slovo, ale musíme. Někdo musí. A kdo, když ne my? Nezná ten váš řád třeba nějakou mocnou zbraň, zaklínadlo nebo něco, s čím bychom se proti němu mohli postavit? Vždyť to je úplná sebevražda. Zná a mluvil jsem s ní, ale... S tou zbraní? Nějaký mluvící. Má teď svoje starosti jinde. Tohle je na nás. Aha. Artanis, což je další kněz řádu, je teďka na cestě, aby varoval všechny ostatní. Alemis, se kterou jste se už potkali, jasně. Aktuálně podporuje bariéru, pomáhá stvořiteli, snaží se držet celé naše území pod ochranou. Ale to, co se děje teď, je na nás. Nikdo nám nepomůže. Nikdo další tady není. Já vám pomůžu. Něco věděl. Chci vám pomoci, teď stvořitel... Ten má ještě mnoho síly a já cítím jeho přítomnost. Cítím jeho sílu. Tvoje moc by se nám teď mohla hodit. Upřímně, mě už jí tolik nezbývá. Bude dobré, když sebou poneseme trošku světla navíc. No pardon, ale je tohleto místo pro 18-letý děvče. Nic proti tobě, Vistrio, ale prostě jako sebevražednými se... nevím. Dle vašich myšlenek už jsem přece měla být dávno mrtvá, ne? Ten lovec o ní ještě neví. Ale jakmile zjistí, že existuje, půjde po ní úplně stejně. A já budu spát lépe, když budu vědět, že jí chrání ti nejlepší z nejlepších. Myslíš sebe, že? Myslím teď nás. Já slábnu, Borgaši.
Ty blaho, co se to děje? Ty jsi zvomluvil, on nás pochválil. Je to kvůli tomu rozhodnutí? Je to více věcí dohromady. Bouře přišla a já musel zaplatit za to, co jsem rozhodl. Bouře, o tom přece mluvil to test. Úplně jednoduše. Nevím, proč s tím dělá takové caviky. Vysál bouři z jeho mistra sám do sebe, jeho polovinu, aby ho zachránil. Což si myslíme, že nebylo úplně správné, ale asi bychom to udělali všichni stejně, bychom měli k tomu moc. Bouře je teď ve mně a světlo. Vrána se vrací. Jsou dvě, přilétají to Tésovi. Zatím, jak se bavíte, že jo, tak přistanou. Všimnu si to? Jo, přešlapuje. Jedna umírá, druhá odlítá. A už si viděl, jak tím zobanem mířila přímo do těch odkrytých míst. Tak já si tak jako nabodnu, nesnáším tady tyhle ty černý krysy a mrkli s ní o strom. Jasně, ale odletí do toho stromu, na kterém jsou ještě zaschlí cáry vlastně krve. A postupně se sesune. Jak to vypadá dlouho, ta krev? Jak je čerstvá? Jdeš to zjistit. Mm-hmm. Tím pádem si hoď na lékařství. Já chci, zakryju to tady se něčím, co mám u sebe. Aha. A jak je on je velký, že? Je to, ano. Ale já ho chci vzít přes rameno. 12. Hoď si asi na výdrž, co děláte za tím ostatním. Je tam teda nějaká ta vesnice? Asi. Ta je kousek odsud, ano. Tam je zlatý maják. Zlatý maják, je jakoby na dohled. A je to ta vesnice, mm-hmm, kde jsou, kam? Tam, kde je postavená ta palisáda proti vám. Mm-hmm. To znamená, Kirael jde zkoumat strom a krev kolem něj, a Borgaš tuhle chvíli asi ohledává a zvedá. No, chci ho prohledat a pak ho prostě vzít, aby... No. Tak mi ještě hoď postřeh, co děláte mezi tím ještě zdraví dva. A koukám potom Tortésovi. Spíš jakoby Totésovi z těch jakoby fyzických zranění. Jakoby, snažím se odhadnout, co mu udělali. Jakože čím, mm-hmm, ho mlátili, nebo... Tak zkus léčení. Jasně. 11. Já bych jenom řekla... Léčení nemám, ale můžu třeba tu první pomoc. Hoď si první pomoc a zatím číslo neříkej a jasně, i Vistria. Měli bychom dojít pro pomoc do té vesnice. Nemůžeme ho tady takhle nechat. Proto ho mám na rameni. Jo. A ty si hoď teda tím pádem postřeh. Že zkoumáš, že jo, směr vesnice. Mhm, mhm. 4. Kvalitní práce. A kolik se děl ty? 12. 12 a zkoumáš, jak zhruba je to dlouho, že jo. Začneš tu krev obhlížet. Máš pocit, že by to mělo být tak půl hodiny, ani ne? Že opravdu možná v ten moment, kdy jsem přišel a očekával vás, takže se to nějak stalo. Na druhou stranu ta krev je zakonzervovanější. Těžko se to popisuje, ale začínáš mít dojem, že už tady někdo byl, protože tady cítíš moc stvořitele, která tady byla rozestavěná okolo a díky tomu ta krev působí starší. Jo, je to asi tak. Začínáš mít pocit z tohohle lékařství a z toho, co víš vlastně, že toté se už někdo ohledával. Ty jsi měl kolik? 11. Jo, vezmeš si ho na rameno, on je těžký, ale ty jsi silák. Ještě to bylo na prohledání. Jo, prohledání a ty vlastně společně s Ruprechtem, který hledal, jakým způsobem byl zabitý. Mhm, jasně, a já třeba s tím trošku pomáhám, jakože mu posunu. A ty jsi měl kolik s lékařstvím? 8. 8. Tak společně, nebo respektive ty ho ohledáváš, potom se dáš na rameno, ty se snažíš najít, jakým způsobem byl zavražděný. Zjistíš, že vzadu na krku, tak má díru, která mu vede ze spoda do mozku. A ta díra má tvar klíče. U všech mořských panen, už je to tady zase! Úplně tak jako odskočím. A dokonce má i otlačený krk. To znamená, on na sobě ten nákrčník mít musel. Podívejte se na to! Tady na hlavě, ze zadu! No koukej! I to je přesně to samý, co měl ten tvůj kamarádíček v tom chrámu. Má tu úplně stejný tvar. A tady? Vidíš ty podlitiny? Bez tak tady měl nějaký ten obojek. Já vytáhnu ten obojek a přiložím ho na něho a bude asi... Sedět. Sedí. To znamená, ten člověk ho na sobě musel mít ještě před chvílí. Schovám.
Je to tak to samé. A i vy jste jo, ve chvíli, kdy mluvíš o té vesnici a snažíš se jakoby zjistit, kudy nejrychlejš. 4. Mám oči pro Kyraela vlastně. Ale vidíš, máš oči jenom pro Kyraela a pro tady mrtvolu, která leží dole. Já jsem rozrušená. Jako takže vlastně jediný, co tak jakoby dokážeš odhnout, je směr k nejbližšímu baráku, ze kterého vlastně, tady odsud dokážeš vidět. Vlastně je to jediný, který vidíš teďko. Jediný, ke kterému se můžeš dostat tak, že na něj vidíš. Tak. A když jsem prodával, nenášel jsem teda nic? Já ne. Každopádně toto jsi musel něco vědět. Tady no, tenhle líčník zabíjí jenom důležité lidi. Toto jsi něco věděl a chtěl nám to říct. A mu to stálo za to, aby jsem vážil tu cestu a aby ho zabil. Co vám přesně řekl? Co ti říkal? Vzpomínej. Mluvil o bouři. Jo, Jivistria byla u toho, že má něco hrozně důležitýho, že to může říct jenom svým soukmenovcům a že to je něco o tom, že bouře se blíží. Říkal to tak, bouře ne? Bouře se blíží. Jo, ale nebyl nějak specifický, neříkal žádný detaily, konkrétní věci, i když jsem se snažil to z něho vypáčit, ale prostě ne, jenom svým soukmenovcům. Hotovo, nazdar. Že se bouře blíží, víme. On musel vědět něco víc. Můžu se zkusit podívat po stopách? Tak schoď. Přežití v přírodě? Může být, ano. Dobře. Co je ostatní? Máme. Já nic. Já chci donést to recept. Já budu asi si muset... Já budu potřebovat si promluvit s místním kněžím. Minimálně ho varovat. Tento test, když s tebou mluvil, nebo s váma, no. Byl sám? Ano. Jo, úplně, dokonce na nás mával z nějakého jako zákrytu, asi, myslím, že nechtěl být vidět, jakože... Schovával se, jo, přesně. Nechtěl nám nic víc říct. Nepřišel úplně, ha, tak jsem tady, nazdar kámo, ale prostě, hej, tady, ve stínu. A když jste odjížděli z vesnice, z vašeho ostrova, tak válečníci jeli nějak jinak, sami? No, on je z té jiné vesnice. Jo, vy to tam máte pomíchala. A my jsme je tam nechali. Uprchte, zatímco mluví, zatímco k tobě konverzuje a ty si prohlížíš okolí, hledáš teda nějaké stopy, tak zjistíš, že jich tady pár je, jedny větší, které směřují od vesnice sem. To znamená, respektive někdo sem přišel, ale mířil ne z vesnice, ale z druhé strany. Mm-hmm. A pak je tady trojice stop, který se hodně motají kolem stromu, který sem nejspíš dorazili z vesnice a potom zase do vesnice se vraceli. Hej chlapi! Pardon, a i Vistrio. Koukejte, to musíte vidět, hele, to je zajímavý. Ty tady ty velký šlápoty? To si myslím, že to bude Tortes, odpovídá to tak jeho velikosti Tortes. Nohy. Ano, odpovídá. Jo, promiň, Tortes. Omlouvám se. O mrtvých jenom dobře. Jo, a odeše a přicházel tamhle z toho směru. No, vidíš to tady v tom bahně? Ale co je taky zajímavý, jsou tady trojice nějakých menších stop, jo? Hele, tady. A tady, jak je ta tráva pošlapaná, no? Jsou výrazně menší a jak to tady vidím, tak to byly nějaký tři osoby. A jak jsem to sledoval, tak tady, hele, tady přišli, ale tady... Už to směřuje tam a to je přímo k vesnici. Že by to někdo byl z vesnice? A myslím, že to stáří je hodně podobný. Já měl ale za to, že klíčník putuje sám. Jaký klíčník? To je ten frajírek, co dělá lidem klíčový dírky do hlavy, víš? No, tak pojďme do vesnice. Jediný směr je vesnice momentálně. Nezbývá nás jiného, než to zkusit, nebo já aspoň jdu s Totesem do vesnice. Takže v tuhle chvíli opouštíte místo a z možných směrů, které jste objevili na místě, si vybíráte ten směřující do vesnice a po trojici stop, která sem přišla a taky odešla. S Totesem na rameni míříte skrz vesnici k chrámu meče a slova. Už na první pohled je patrný, že vesničani jsou zalezlí doma a zdá se, že ohrožení, který tady způsobila Ivistria a její kmen, nějakým způsobem pocítili. To znamená, ta cesta, která k tomu chrámu doběhne, je krátká a nikoho nepotkáváte. Teď stojíte před ním a ve skutečnosti zastavíte jenom kvůli Kyraelovi. Protože ty, když stojíš,
máš pocit, že průchod do chrámu nebude tak jednoduchý, jako býval. Protože moc stvořitele obvykle obklopuje nejtěsněji právě místo, kde se lidé modlí a kde kněz většinou pobývá. A nejsi si úplně jistý, co to pro tebe bude znamenat. Takže proto zaváhá. Vidíte, že zpomalil jako jediný z vás. Co se děje? Je to tvůj chrám? Už je to chvíle, co jsem vstoupil do chrámu stvořitele. A co si budeme povídat, za pár posledních dní se hodně změnilo. Nevím, jestli budu vítán. Proč myslíš, jako, že teď věříš v Sargase a předtím to byl stvořitel, nebo... Aha. Možná díky tomu, že má v sobě tu bouři? Jo, takhle! To by vlastně asi mohl být trošku jako problém. Aby tak. Ten stvořitel mohl cítit? Možná by ti to mohlo ublížit. Tak jako tak. Musíme ho varovat. A nejlíp to zjistíš tak, že to prostě zkusíš. Ano. Tak tedy vyražme. Procházíte směrem chrámu a opravdu 15 metrů zhruba od jeho hlavních dveří. Tak Kirel na chvilku zastaví. Ty to máš za 3. Já bych němu přeskočila a chtěla bych ho jako nějak, jestli třeba trošku se mu podlomí kolena nebo něco, kdybych ho chtěla přidržet. Jo. Ve chvíli to děláš, ve chvíli k němu i přeskočíš, tak usítíš jak světlo, který mu tě napouští stvořitel, tak jako by ho objalo, obemknulo a díky tomu ta bariéra zapomněla, teď v uvozovkách, zapomněla, že tady Kirel vlastně chce projít. To kdyby ta bouře v něm byla přehlušená tím, že přichází ve společnosti někoho, kdo je hoden. Jseš dobrý, kámo? Jen se mi trošku zamotala hlava, myslím, že teď už to půjde. S tím hnusem, co si do sebe nechal napustit, musíme rychle něco udělat, kamaráde, nedělá ti to dobře. Máme práci a ta musí být dokončena dřív, než tohle začnu řešit. No, bez tebe to ale nevyřešíme. Ale no tak. Je to vnímavé, děvče. Možná až naivně vnímavé. Vstupujete do chrámu meče a slova. Dostal se tam přes své ego. Všichni si hoďte na postřeh. Oj. Postřeh. Yes. Postřeh. 2. Ne. 3. 7. Je co? Jo, 2. 7. 12. Dobře. Vstoupíte dovnitř hlavními dveřmi. Vypadá úplně stejně jako všechny chrámy stvořitele. Je to neuvěřitelná nádhera, protože tohle si ještě neviděla. U vás ve vesnici jste měli vlastně nic, protože vy jste stvořitele nesnášeli. A ty ostatní kmeny, které tě potom přijali mezi sebe, tak tam měli takovou budku, ve které jste třeba mluvili, a přístřešek té Arely a Arely mladší, který roznášeli to slovo. A tady je to obrovský. Je tady obrovská socha, která znázorňuje stvořitele tak, jak si ho pamatujeme, jako muže, i když víte, že to tak úplně není. Jsou tam lavičky, lavice pro lidi, kteří tam asi můžou chodit. Obrovský klenutý strop a už jenom když vstoupíš a uděláš první krok, tak akustika toho prostoru tě naplňuje, naplňuje tě láskou ke stvořiteli. Jak kdyby celá ta budova byla vytvořena jenom k tomu, aby lidi mohli sdílet svoje emoce s tímhle úžasným bohem. Dalo by se tady ukrást, podle mě, hele, tamhle zlatý korbel, tamhle pod tím dole je podle tebe nějaká truhlička, možná by v tom byly peníze. Bolí to. Tohle není chrám, který bys chtěl navštěvovat často, protože nepatří entitě, která v tobě tlí. Zvlášť, protože jsi ji vyhnal. Ale ta druhá, jí se to moc nelíbí. Co ale postřehneš ty, jako jediný? Je, že v rohu, v jednom rohu, vedle toho zlatýho, že jo, tíble, tak je stůl, u kterého stojí dva maníci, dva akolity patrně. A ve chvíli vstupujete, tak vezmou nějakou deku a házejí ho přes ten stůl a ty koutkem své dvanáctkového postřehu si všimneš, že tam leží na tom stole nákrčník líčníků. A v tu chvíli zmizí pod tou dekou. A oni se otáčejí k vám.
Vítejte! Jsem Kirael z chrámu meče a slova. Přišel jsem si promluvit s Theodorem, nebo jak se jmenuje. Ale to nebude možný teďko. On dělá obhlídku. A co to máte sebou? Vy jste... Teď jakoby ten druhej vedle ní. Do něj třikrát bouchne loktem. Teď Ruprechte! To si ho obíhám je zleva. Já jdu zprava a on jde zleva. A chytáme ty dva. No já ho chytnu, tak ho zvednu na stěně. Okej. Co to děláte? Hoďte si na... Na co? Já nevím, dá se překvapení? Hoďte si na překvapení, hoďte si na útok, bez zbraně třeba. Jasně. Na atletiku! Na atletiku? Na atletiku. Hoďte si na atletiku. Já si hodně uznávám, že neplatím. Hoď si znovu přesně tak. Atletika, okej. Okay. Síla plus 3. 2 připlun. Hele, v rámci bojové připravenosti máme plus 2 k iniciativě, jako válečníci. Jo. Akorát k iniciativě, ne k atletice. Jasně, já mám 8. V pohodě. 10. 8? 13. Dobrý, tak zatímco vy konverzujete, tak v oba koutkem oka zaregistrujete, jak oni... Ne, počkej, promiň, 13. 13? Zapomněl sílu, víš? To zhodil 96, ne? 4 a 5. Aha, dobře. Dobrá, tak zatímco vy konverzujete, tak slyšíte, jak oni najednou zakřičí a vybíhají každý z jedné strany, jak kdyby se smluvili. Je to vtipný, protože Borgaš běží s tím totesem na rameni, ale s jeho obrovskou silou se to dá. On navíc ho jakoby, přesně tak, ono právě stahuje a využívá jakoby tu valivou sílu těch dvou těl s tím, že mu jako položí na ně, tím, že ho zavalí toho jednoho akolitu. Zatímco Ruprecht, co udělá Ruprecht? Ruprecht tak jako udělá pár kroků, tasí svůj rapír, odrazí se od lavice a hlavicí prostě dá Borcovi přes ucho. Jo, tak ten se zakomíhá, vidíš, jak se mu protočí oči a on padá přímo na čumák, buď. A tam zůstaň, hajzle. On vypadá, že se právě jako omráčil, takže. Asi tam zůstal. A já to druhá držím. Jo, tak ty jsi na něj hodil to TSE, s tím zosval a pak zase sebral a zvednul. Co děláte? Tak ho trošku přeškrtím. Co vás to popadlo? A já ti něco ukážu, jo? Jdu k tomu stolu zlatýmu, sundám tu deku a takhle ukážu, znáš tohle? A držím v ruce ten nákrčník s tou klíčovou dírkou. Jo, to se stalo. Pobolím ho, postavím na zem. Chtěl jste mě zabít? Zatím ne, ale klidně to udělám. Zeptám se ještě jednou, kde je Theoter? Uhrad bych se a to neříkal. Proč schováváš obojek? Který tady máš pod tím. Protože je to od kacíře. Jakýho kacíře? Temný rituály se dějou. Kousek od vesnice. Našli jsme tam jeho. A krev. A to jste ho tam takhle nechali? On nebyl mrtvý. Vy jste ho tam nechali? Jsou to temný čáry. Co pak to nevidíte? Přijedou si sem a začnou tady... Brzo začnou umírat krávy, říkám vám, přiletí hejna much, začnou z nebe padat žáby! Jak mluví, tak ho chytnu, jak ho držím, tak ho přitisknu ještě jednou víc na tu zeď. Umřou prvorozeň! A teď ti říkám, drž hubu. Ten člověk nebyl mrtvý. Můžeš mi říct, proč jste ho nesnažili se zachránit? To byl rozkaz Theotera. Teď ho pokládám na zem. Kraily, měli bychom jít velice rychle za Theotérem, protože začíná být hodně nasraný. Tohle je typický chrám meče a slova. Káže, ale přitom sám nic neudělá. My chráníme vesnici. Ty bys to měl vědět. Máte chránit všechny. Všechny, ano, všechny občany, stvořitele a tohoto království. A necizák. Takže se tu schováte. A dovolil si tady umřít. V blízkosti naší vesnice ještě tímhle způsobem! Teď ho normálně chytnu a jebnu hlavou o zeď. A držu. A už. Hodím na zem ten obojek, pokrytci. Stáhnu si s tebou i tu deku a všimám si, že pod ní jsou ještě další dva předměty. Kouknu na to, jenom jak se podívám na to tělo, tak se podívám zpátky, co tam. Tak to tam jenom kupakl. Leží tam nákrčník, který jste původně viděli vlastně ve vesnici, když jste mluvili s bývalým náčelníkem
té vesnice, měl ho on na sobě. Jasně. Se znakem stvořitele, dost možná proto mu ho stáhli. A potom je ta mapka. Mhm. Ale mám v ruce ten náklíčník. Ten ti padne k to... Ten náklíčník? Mhm. Ono zahodil. Tady nějaká mapa. Chci se na něho podívat. Já bych chtěla přeskočit k ním a chtěla bych nějak ušetřit. Já dokážu přečíst mapu, když mám ty dva? Napsaní. Mhm. No čtení a psaní určitě. Dobrá. Takže, zatímco Ruprecht se sklání k mapě, která vypadá tímhle způsobem. Když máme oba dva. Jasně. Jo. Já to tak mimo, je to zaznačená mapa téhle oblasti s místy, který si nejspíš už tady někdo dokázal udělat. Ano, vypadá to tak, jak to vypadá. Zatímco i Vistria se teďkon sklání. Budeš používat svoji magickou moc? Spíš bych je chtěla ošetřit nejdřív, tak jako normálně zjistit, jak jsou na tom. Tak si hoď na léčitelství. Mm-hmm. A zatímco se sklání, tak nejspíš nikdo z vás nepostřehne, jak si Kirel kleká k tomu nákrčníku a začíná ho zkoumat. Ve chvíli, kdy k němu přiblížíš ruku a zlehka se ho dotkneš, tak to světlo, který v sobě ještě máš, to, který tě pohání celý život, tak překryje mračno tebe, jak kdyby opět někdo chytil za srdce, vytrhnul tě z těla a v tu chvíli ti zatmaví se prostor a ty letíš pryč. Otevíráš oči do tobě už dobře známého prostředí, ve kterém opět nechceš být. Tentokrát máš pod nohama skálu. Zase tady. Vidím něco? Někoho? Když se rozhlídneš, máš pocit, že stojíš na skalní římse nad loukou, na které je rozeseto přes 60 stanů. Menších, větších. Dokonce tam prochází řada domorodců, které si pamatuješ. Pamatuješ si je z ostrova ohnivých leguánů. Jsou to ti, které jste navštívili jako první. Předpokládám, že mě zase nevidí. Ten předpoklad? Zamávám z toho, ne, že by na tom záleželo. Nezáleží na tom pro ty lidi, ale jak máváš, zvedáš ruku, tak tentokrát si všimne, že nepatří tobě, protože je v černé kovové rukavici. Co zbytek těla? Stojíš ve zbroji s modrým žilkováním. Prostřed hrudníku tím modře pulzuje síla. Máš pocit, že uvnitř je světlo, které patří tobě. Ale to, na co koukáš, nejspíš patří někomu jinému. Jak tak na to koukáš, tak si všimneš, že jedna z tvých rukou se zatne a pět povolí. Kdyby si s někým sdílel. Mám zbraň? V pravé ruce. Co je to? Vysoký obouruční meč zakončený klíčem. Vidím se v jeho odraze? Ano. Jak vypadám? Přestože ty dokážeš vidět, tak si všímáš plné helmy, kde není škvírka pro oči, nos ani ústa. Jsou tam pouze dva mohutné rohy a hladká plocha. Nikde nikdo další? V okolí? Jen já? Jen my? V nejbližším okolí máš kousek za sebou, jak ses přesně ohlédl teď. Tak leží tělo. Nicméně se nehýbe. Někdo, z koho znám? Ne. Máš pocit, že stylem oblečení patří k domorodcům. Domorodci z ostrova. Ale země je naše? Není to džungle. Ano. Je to království. Jak už říkala i Vistria, patrně dorazili kousek po vás a tady máš jasný důkaz. Vidím moře? Ano. Nacházíte se kousek za zúženou roklí, která je nad Zlatým majákem, mezi Zlatým a Severním. Tak v těchto oblastech si museli rozdělat tábor. Takže víme, kde je. Vyražme.
tuhle chvíli jenom stojíš. Pustíš runu. Máš pocit, že to světlo, které máš v hrudi, sílí a roste. Ale tvoje ruce se zatínají a míří k tomu místu, jako kdyby ho chtěli zatlačit. Zabojuju s tím. Začneš bojovat. A přesně takhle z toho to jde. Jde ti proti. Vidíš, jak se roztahují ruce. Jak kdybyste opět sdíleli tělo, ale tentokrát to chtěl propustit. Nevíš, s kým bojuješ. Nemůžeš tady vyhrát. Doufám. A snažím se udělat tu runu a vypadnout. Nakonec se ti povede udělat. Opět tě někdo zahákne, vytrhne z těla. Kirailův návrat ani cokoliv se stalo nevnímáte. Možná pouze tak, že Kirail asi dosedne na zem v tuhle. 11 na léčitelství. Ano, začínáš se o ně starat, jsou pouze v bezvědomí, to znamená dáš jim základní pomoc. Mm-hmm. A chceš je probírat nebo ne? Ne, jenom bych je ošetřila, když bych si byla jistá, že budou v pořádku, že se za chvíli proberou, tak bych je asi neřešila. A pak bych si nejspíš všimla Kirailu. Zjistíš, že jsou jenom bezvědomí a že se z toho proberou, takže lehce zalepíš, že jo, náplastí s medvídkama ránu a pak už si všímáš, co dělá Kirail. Jsi v pořádku? Ten klíčník je tady, je někde blízko. Já ho cítím. Není mi tady vůbec dobře. Tak pojďme pryč, pojďme odsuď. Ty víš, kde má Totes a jeho kmen, kde teďka žijí? Nevím, dozvěděla jsem se jenom od Totese, že jsem přijeli, ale... Já slyším tu konverzaci. On je tam. Jak se jmenuje ten kmen? Víš to? Ví to? Jo, řekne ti to. Je to ten na severu. Na severu. Je to tady ten kmen? Ne, ten nad tím. Tady ten kmen? Uprchlíci z Leguánu? Ukažte mi tu mapu. Budou tady. Více z Leguánu. My jsme tady. Vy se nacházíte aktuálně ve zlatém majáku. Já vím, nevím. Pojďme odsud, nemáme moc času. Ve zlatém majáku v chrámu meče a slova. Jenom to rychle projdu, jestli tady ještě něco nezůstalo. Ale Kirail, ty pojď ven. Nikdo ti nebrání. Já si sundám sekeru. A já se snažím cítit magii tady teďka v tom chrámu. Což asi je debilní. Protože tam je asi magie. Hele, je jí tady spousta. Super, a mám si sekru zpátky. A fakt, to funguje. A ono to si víš taky tako. A jo. Dobrá. Já musím pryč odsud. Už to tady dlouho nevydržím. Ten klíčník je blízko. Zaměřuje se na tu vesnici. Na kterou vesnici? Stoté se. No tak v tom případě tam musíme rychle jít. On, když říkal, že se blíží bouře, dost možná se blíží na ně. Nevím ale proč. Nevím, zatím mi to nedává mi to moc smysl. V případě nemáme čas. Já jenom chytnu toho Totese. Ale co... Teoden, vole. Teoter. Ale co Teoter? Já potřebuji vědět, co mi chtěl říct. A jestli to někdo bude vědět, tak to budou v té vesnici. Potřebujeme nějaké odpovědi. Říkám, že je na hradbách. Chce rozdělit? Pojď hlavně ven z toho chrámu, nedělá ti to vůbec dobře. Tak jestli je na hradbách, tak je to stejně směrem ven. Podle mapy. Můžeme po cestě, když půjdeme nahoru, po cestě zastavit za Teotérem. Určitě bych se nerozděloval. Klíčník není někdo, komu chcete čelit sami. Nikdo z nás. Takže jdeme k hradbám, znají Teotéra a potom snad velice rychle do tábora uprchlíků. Pojďme pryč. Já se ještě naposledy rozloučím s Totesem. Vlastně ho jenom chytnu a položím ho jak kdyby pod tu sochu? Nevím, prostě tam, kde jestli tam je nějaká modlitba nebo něco. Mm-hmm. Tak ho tam položím. A jenom se skloním a položím na ně ruku a... Odpočívej v pokoji, příteli. Já zjistím, co jsi mi chtěl říct a... Pokud je tvůj kmen v nebezpečí, tak se ho pokusím zachránit. Dupič. Zatím se odcházíte, tak ty jsi v truhličce našel 40 stříbrných na odpustcích.
Super, super. Nic tu není. Už jsem nic jiného nenašel. Už jdu za váma. Míříte k hradbě. Jo. Ve chvíli, kdy přijdete nebo jdete po té cestě, všimáte si, že ani nepostavili bránu ve sničení. Že opravdu zarazili všechny kůly, které našli kde a udělali z toho provizorní hradbičku, skrz kterou by se dostal každý průměrný válečník. Přesto tady asi plní v tuto chvíli minimálně nějaký ochranný obranný účel. A opravdu před ní prochází dohromady třeba 12 lidí ozbrojených halapartnama. Jeden z nich ti připomíná Teotéra, zvlášť protože má na sobě kněžský talár. Vyrazíme přímo k němu. Když se blížíte, tak se otáčí. Ale! Kirael! Je dobře, že jsi přišel, příteli. Přicházíš v době nejvyšší nouze. A! Potkal jsi už i Vistriu. Vítejte, madam. Ano, přišli jsme spolu. A. Potřebujeme s tebou mluvit. Teotére, tohle je Ruprecht. Zdravíčko. Borgaš z trpasličího lidu. Už jsem o vás něco slyšel. Vistriu znáš. Přišel jsem tě varovat v první řadě, ale něco mi říká, že ty už moc dobře víš, proč jsem tady. Situace se tu mění každou hodinou. Co dělají tvoji lidé v chrámu s obojkem od klíčníka? Jo, vy jste byli v chrámu? Kde jinde jsou moji lidé? Tam, kde jsme je našli. Dobrá. Počívají? Spí. Spí? Jak to myslíš? A dost mě zajímá, proč jste tomu člověku toho strobu nepomohli. Ten člověk byl zabitý nějakým temným rituálem. To si opravdu myslíš, že jsem takový blázen, abych přišel přímo k němu a nakazil se čímkoliv v jeho okolí bylo. Já kolem stromu nakreslil ochranné runy, aby se to peklo nedostalo ven. Takže já jsem zachránil tuhle vesnici. Ale nechal si umřít toho člověka, který byl očividně ještě živý. Ten člověk k nám nepatří a nechal se, leč náčelník, nechal se zabít temným rituálem. Co pak to samo o sobě nevypovídá? Ten člověk byl náš přítel. A o čem to vypovídá? Že budeš chránit jenom svůj lid a ostatní ne? Není to, co Kriál hlásal, že pomáháte všem? Já ale o nich nic nevím. A to je úplně jedno, že o nich nic neví, je to lidský... Je to prostě člověk. Je to dítě stvořitele. Je to lidská bytost. Tak jako my všichni. Já se tu nebudu hádat s vámi. Zvlášť s vámi. Dvěma. Sundávám sekeru. Vojáci za váma. Já se jen tak podívám. Nerozvážně. Já se jen tak podívám. Drží halapartny. Zkuste to. A s těch halapartem budou třísky. A vy budete vysi na té hradbě. Ale Borgaše, ty to jsou... Vyhrožuješ nám, trpaslíku? Vyhrožuješ nám uvnitř našeho království? Uvnitř království, který jste vy zanechali samo tné proti temnotě? Vůbec nevíš, o čem mluvíš. A já jsem ten trpaslík, který chránil zámostí před tím, abyste vy tady mohli si postavit hradbičku proti úplně normálním lidem, kteří potřebovali pomoc. Vidíš, jak se jeden z těch stráží k němu nakloní a říká, to je pravda, že? Ty vyčítáš trpaslíkovi, že se nestará o tebe, ale ty sám se nestaráš o cizí lidi a ještě se tím vůbec netajíš. Říkáš mu, že je cizinec a nepomůžeš mu, ale po trpaslíkovi chceš, aby pomáhal lidem. Tohle je to, co ty tady říkáš. Tohle je to, co chrám meče a slova hlásá? Život? Čest? A nebo se staráme jenom o sebe a o vlastní lidi? Já ti něco povím, Kiraeli. A teď dobře poslouchej. Pobav mě. Její kmen připlul před několika dny. Rouhači nepatří ke stvořiteli. Ona sama to přiznala. Oni nejsou rouhači. V ní stvořitel ale dlí. A to s takovou silou, že jsem to ještě neviděl. Proto jsme spolu začali jednat. Vybudovali si palisádu, kdyby náhodou, protože nevíte, co udělají lidé, kteří přijedou. Začali jsme spolu jednat. Ona vám to může dosvědčit. Ano, je to pravda. O pár dní později přijeli další v čele tady s náčelníkem, který si pak umřel na stromě. A
víte, co nám řekli? Že její kmen v čele z hrdiny způsobil skázu ostrova, na kterém stvořitel žil. Představte si to. A pak ten stejný člověk, který obviní někoho, kdo má v sobě takovou moc stvořitele, tak záhadným způsobem zemře temnou silou na stromě? No jestli tohle není vůle stvořitele, tak čí? Ti lidé lžou. Ty si opravdu myslíš, že stvořitel by někoho zabil pomocí takovéhle magie? Já jen říkám, že možná toho člověka nechránil. Protože se rouhal, protože on jí říkal, že je zrádkyně. A to není možné. Tak proč se před nima takhle chráníte? Proč je takhle vylučujete? Protože jednání ještě neskončilo. Čekáme na někoho oficiálního, kdo potvrdí a připojí je. Oni tady nestrádají. Obsadili území severně od vesnice. Ale nemáme čas se tady vybavovat, jestli tu je ten klíčník. Musíme přece něco udělat a ne se tady hádat. Ten člověk, který provedl to na tom stromě, je stále tady. Ten člověk jde po tobě, mimo jiné. Jde po všech kněžích. Už chytil Viktoriena, porazil ho v přímém boji. Zachránili jsme ho jen tak, tak. Artanis je teďka na cestě a varuje všechny ostatní kněze. Alamis sama nám to uložila. A věř mi, klíčníkovi se nechceš postavit. Ty vůbec nevíš. Vůbec nevíš, o co teďka jde. Alamis? A navíc ten Toltes, o kterém tady mluvíš, Toltes, tak byl šaman. Byl jeden z vás. Patřil pod stvořitele. Stejně tak jako ty. To říkal, ale taky říkal, že si je zradil, ale ty máš sílu stvořitele. Teď nemáme čas se a tady tom bavit. Jsi v nebezpečí, musíme najít toho člověka, který po tobě jde. Dobrá. Bavíme se o někom, kdo je schopný si to sám naštrádovat přímo do chrámu stvořitele, všechny vybít, včetně hlavního kněze. Já mezi tím, jak ještě přemýšlíte všichni, tak já jdu na té barikádě. A já se rozpřáhnu, co můžu. A já tam zkusím prostě udělat díru, že to prostě rozmlátím. Ale ve chvíli, taháš tu sekeru a máváš, tak vidíš, jak ti gardisti... Sekera, palisáda. Ale partna, sekera, palisáda, dva kroky dozadu. Podívám se na ty gardisty a řekl, chcete být mezi tou palisádou a tou sekerou? A moudrej nápad. Oni uděláš díru. Ona, jak jsem říkal, nestojí to tak nějak stabilně. Oni, jestli to museli vybudovat prostě v rámci pár hodin, tak asi do toho nedali srdíčko. A takže uděláš tam průchod. V tu chvíli teda Teotér. A vy teda jdete dělat co? Potřebujeme najít toho člověka, který zabil právě toho muže u stromu. Já jsem na jeho těle nalezl náhrdelník stvořitele. Myslel jsem si, že je to nějaké ruhání, ale on tvrdil, že to je známka, že je náčelníkem teď. Ano. A zároveň měl u sebe mapu, kde vyznačil, kde jsou. Ostrov, ze kterého pochází, stvořitele uctívá. I když možná pod jiným jménem, ale všechno je stejné. Věří v to samé, co my. Proto je s ní tak velká síla, i když v životě o stvořiteli neslyšela. Do doby, než jsem dorazil já. Je to to samé. Je to opravdu stejný bůh, stejná síla, stejná moc, pouze mu říkají jinak. Takže vy se vydáváte na sever do té vesnice? A všechny lidi, kteří tam jsou, pošlu sem a budou pod vaší ochranou. Rozumíš tomu? Zkusím asi zastrašovat. To zkus. Zkusím to trochu jinak. Házej. Osm. Ten šaman byl můj pokrevní bratr. Jsme spojení s tvořitelem, nebo tím, co si tady říkáte. Porazil jsem ho v boji v posvátné vodě. Ti lidi nejsou špatní, jenom potřebují ochranu. Protože nemůžou být doma, ztratili domov. Nepřišli sem vloupit, vraždit, krást. A vy se k ním zachováte takto. Pokud jsi čestný člen chrámu meče a slova, já je sem pošlu. A říkám ti, že pokud je neubytujete, nebudou pod vaší ochranou, tak já se vrátím. A ta sekera
dokáže velké divy. Pokud pozvedneš sekeru vůči představiteli stvořitele na jeho vlastní půdě, tak zemřeš. Zemřu kým? Až je sem pošleš, tak budeme jednat. Až budu mít jistotu, co se tady děje a kde leží vůle stvořitele, pak se rozhodnu. Je mi jedno, jestli umřu já. Ty lidi sem pošlu, protože jsem to slíbil. Pošli. A ti říkám, je mi jedno, že se umřu, ale jestli umřu já, tak umřej se mnou. Ale násilí přece plodí jenom násilí, měli bychom jít, měli bychom ho najít. Vidíš, že když tohle řekneš, tak stuhne. Se otočí na tebe. Trpaslíci jsou tvrdohlavě, co ti budu povídat. Se ti podívá na srdce. A odejde. Zdá se, že jsi ho přesvědčil, Borgaši. Tak, znáš mé schopnost. Ne? A tvojí způsob vyjednávání. Vlastně gardistů za ním jakoby se rozeběhnou zjistit teda, co se stalo. Dobrá práce. A my máme volnou cestu. Je tam díra. Musíme jít. Tak reálně, jsi spokojený s výsledkem? Nemyslím si. Tvoje slova ho nezastavili. Něco jiného. To je úplně jedno. A opravdu, s knězem. V jeho krámu se nechceš měřit. Dal jsem svůj slib a udělám všechno pro to, aby ho splnil. Jdeme nahoru do tábora uprchlíků. Já když se probírat cestou, trošku zamyslím nad tou vizí, která proběhla, dovedu určit, kde přesně, když má mají tu mapu, ten člověk stál. A když nám podáš tu mapu, tak dokážeš to určit po tom, co se zamyslíš, protože jsi byl v jeho kůži. Ale jo, jako kartograf. Dokážeš určit, kde jsi stál. Vlastně tady tohle jsou jakoby soutěsky, respektive skaliska. Tady vlastně dole máš armádu stanů. Když se nad tím teď tak zamyslíš, možná tam těch stanů bylo přece jenom dost. Ty jsi stál vlastně tady pod sebou, jsi měl tu, nebo za sebou jsi měl tu mrtvolu. Mm-hmm. Tady to vypadá na nějakou zbudovanou nějakou věž. Asi rozhlednu. A máš pocit, že jsi sledoval především tohle místo. To znamená místo uprostřed, který je taky na vyvýšené pozici. Nejspíš stan náčelníka. Máš pocit, že pokud si něco chtěl, tak tam. Jak rychle jsme schopni tam dojít? A přece jenom ta mapa. My jsme teďka tady. Hodinu, dvě, tři. To je dlouhá doba. Ale asi bychom měli přesto vyrazit. No. Já jako asi nebudu moc rozmýšlet nějakou dvě. Dobrá. Vycházíte přímo na sever. Budete mít kmen vlastně od Ivistrie. Otázka, jestli se tam vůbec chcete zdržovat, nebo budete pokračovat rovnou dál. Ne, její sestra je děsivá. Já mi se líbila její sestra docela. No, pořádný ženský se bojíš? A dobrá válčnice. Ne, nesmíme ztrácet čas. A můžeme říct třeba ahoj, nebo no, tak ne. A příště. Pokud mám pravdu, tak on tam je právě teď. Je dost možné, že zrovna bojují. Tak v tom případě přidávám do kroku. A co tvých šest trpaslíků jdou s náma? Co mých šest trpaslíků jdou s náma? Co jeho šest trpaslíků jdou s náma? Co těch šest trpaslíků jsou tam? Co těch šest trpaslíků je tam? Těch šest trpaslíků, co šli s váma. Tak vlastně ve chvíli, kdy jste šli ke stromu, tak oni se šli do vesnice a oni s váma jako neputujou úplně všude. Ono to, že jako ti budou sledovat, neznamená, že ti budou stát za zadkem a koukat ti pod nohy. Každopádně teď, když jste vyšli z palisáry, tak vidíš, že o chvilku později prostě třeba 200 metrů za váma, tak se tam jako odsaď vykolébají. A jako tak směřují někam do prostoru, no. A budou se pohybovat v okolí. Ono, nakonec člověk, když chce, tak zjistí spoustu věcí a ty, když jsi upřímnej, tak obvykle pak stejně řekneš, co se stalo, takže jasně. Jenom ti chtějí být prostě na blízku. Jo. A když míjíte vesnici, protože musíte jít po cestě, když míjíte vesnici vlastně od Ivistrie, tak vás odtamtud pozorují asi tři vaši tvoji soukmenovci, dokonce dva z vás k vám vyráží. Dva z nich k vám vyráží. Poznávám je? Jo, hele, může to být jeden z těch, co na vás mířil lukem a křičel, když jste hráli tu šarádu, a jeden z nich, když jste ho zastrašovali a on couval. Jsou to prostě ti dva, kteří tam byli, jsou ty válečníci velký.
Nazdar, chlapi. My jsme se dlouho neviděli. Zase chytáte gnóma? Ne, to už jsme chytili. Už je dávno chycený. A, Vistrio? Kyraeli? Vy jste se tu... Ale tak co čekat, že? Když jsme přijeli k vám domů. My tady bydlíme, no. Možná nám pomůžou najít nějaké lepší místo pro život, ale... To už se obávám. Jste v pořádku? Nepřátelé na jihu, nepřátelé na severu, co vám mám říkat? Ti na jihu už nebudou nepřátelé. To rád slyším. Bylo by lepší mít nepřítele na jedné straně, na to jsme zvyklí. Chcete mluvit s Delomou? Ne, jenom i ode mě pozdrav, ale nemáme čas, musíme jít dál. Jdete na sever? Jdeme na sever. A... To ti nebudeme vysvětlovat teďka, já na tom fakt nemám čas. Neboj se, nic se mi nestane. Jdeme, hele, jdeme vyjednávat. Čím bych se nebyl tak úplně jistý. Myslíš? Oni... nepřijde mi, že jsou přátelské naladění. Až uvidí mě, budou. Už jste se tady na tom pobřeží nějak jako... Já nevím... Měli jste nějakou potyčku nebo něco takového? No ano. Aha. Nějakou jako těžkou smrtelná zranění nebo něco takového. Od nich 3 mrtví, od nás 1 zraněný. Zraněný? Ano. Ten a ten. Jo, tamten. S tím. Jo, to byl a bude v pořádku. Ten... Chudák. Jo, to jenom povrchové, oni nejsou moc dobrý válečníci. Ale... Nemělo by to pokračovat, jich daleko víc než nás a teď už nejsou roztroušený v 5 vesnicích, ale už jsou všichni jenom... Proto tam jdem. V jedné. Proto tam jdem. Vyřiď dalo mě mé pozdravy a řekni, že se pokusím zařídit, abyste neměli nepřátelé ani na jedné straně. Dobrá. Vy jste byli někdy v kontaktu teďka s nima? Nevíte, třeba ten jejich velitel Toté se jmenoval. Náhodou jste ho třeba neviděli, nepotkali, nepokoušel se vás varovat, nepokoušeli se navázat komunikaci. Ne. Máme pocit, nebo zaslechli jsme, že převzal velení po mrtvém náčelníkovi. Co se stalo mrtvému náčelníkovi? Zemřel? Zemřel. My jsme tam už nebyli v tu dobu, kdy se to stalo, takže... Možná nečekáme. Patrně nějaká smrtelná. Smrt. Počkej, já se asi vrátím zpátky k tomu. Mr. Obvious. Ano, my jsme tam už tu dobu nebyli, takže nevím. Musíme jít, nesmíme ztrácet čas. Věřit sestře, že jsem v pořádku. Dobrá, tak tady běžte, ale dávejte si pozor. Mohl bys mi, chlapče, skočit pro nějaké víno? Máme tady nějaké víno, přece ne, nějaký žok. Máme dlouhá cesta, je dlouhá, něco na pití, co? Jdem. No tak, jdem, ale vodu si jdem. Ne. Jo, já to jenom zkusím. Sakra. Jsou tady tak dlouho a ještě neukusili víno, chudáci. Dávejte si opravdu pozor, měli byste mít... A odejde. Co říkal, že jsme měli mít? Oči na šťopkách. Jo, takhle. Jdem. Nějaký oko nám vzala v ráno. A když se podíváte na tu mapu, respektive tu, kterou pamatuje Kyrael. Tady tu? Tu obrácenou. Tak vlastně ta cesta, která je tam po pravý straně, tak je po pravý. To. Ano, tak vlastně tam ze spoda je, když vyjdete ze soutězky. Chcete tam dojít kudy a jak? To tady ta soutězka. Tam vlastně je to... Já bych asi... Můžete jít samozřejmě přímou cestou, můžete jít kudykoliv jinudy. No, záleží na vás, záleží jak moc si... Já tam chci jít co nejrychleji, ale když má někdo nějaký nápad. Nahoře u té pozorovatelny bylo mrtvé tělo a líčník se lížel dolů na vesnici. Víš jak? Jak bylo mrtvé tělo? Ty jsi to viděl? Viděl jsem to. A klíčníková pozornost byla upjatá na velitelský stan. Na obou dvou těchto místech velice pravděpodobně narazíme na problémy. Ale myslím si, že na pozorovatelně už je někdo mrtvý. Ve stanu ještě být nemusí. Tak v tom případě dostanu. Tak, dokud tam můžeme něco změnit. Tak hurá na ně!
Byl bych opatrný. Tohle není jako něco, s čím jsme zatím bojovali. Takže hlavní cestou. Jdete, jak jsem říkal, ještě 2 hodiny zhruba. Po pravé straně máte jezero, po levé máte horu. A ještě dřív, než se dostanete k jejich tábořišti, tak zaregistrujete asi 2 pozorovatele, kteří na vás hlíží z vrchu a potom běží do té vesnice, nejspíš oznámit, že někdo přichází. Nemají nic jako obranou hradbu, nic takového neumějí a nedělají. A to znamená, po hlavní cestě se dostanete právě mezi, a teď pozor, 10 stanů. Mm-hmm. I když jste tam původně na tom ostrově byli, tak ta vesnice, teď řekněme vesnice, takhle velká nebyla. Máte pocit, že se museli skoro rozmnožit. A opravdu jako jejich tábořiště sedí těsně vedle hory, je ukrytý ve stínu některých stromů a v ústrety vám přichází 3 válečníků. To není potřeba, bude to tamhle na obraze vzadu. Vypadají překvapeně, už na první pohled. Pro kohokoliv z vás, kdo má aspoň jakoukoliv dovednost na mluvení nebo jednání s lidma, tak vaše setkání, nebo setkání s nimi je překvapilo, rozhodně. Jeden z nich, z těch 3, tak vás zjevně poznává. Protože vykročí za tím, co jim něco rychle vysvětlí. Já vás znám. Jo, ještě aby ne. Vy jste u nás byli. Vy? Jo. Je z nich cítit ta temnota, co byla cítit z... Ne. Přišel jsem vám oznámit velmi smutnou novinu. Opravdu? To je z mrtvý. To není možný. Je? Nemáme sebou ten nákrčník? No, ten ale... nákrčník možná ne, máme. Ne. Ale náš náčelník je Vestan. Ano. Totes. Teď ho tam hlídaj. No tak pojďte. To jsi chtěl něco říct mě. No tak pojďte rychle. No tak jdem. A jdete, procházíte stanovým městečkem, jeden z nich se oddělí a běží někam do prostoru a 2 vás teda vedou směrem dál. Když procházíte, vychází ze stanu spousta lidí, nevrhají úplně pozitivní pohledy směrem k Ivistry. Někteří, dokonce pár z nich, ale nějakých pár dětí, tak dokonce i zamává na vás, ale pak je matka takhle vezme za ruku a řekne. Zatáhne ho zpátky do stanu. A vy procházíte mezi stromky a dostáváte se vlastně k skalní římse, nebo není to římsa, je to prostě výšenina a útes takový malej a dá se tam tudy prolíst nahoru a oni tam nahoře postavili velký stan pro náčelníka. Tam vás zavedou. Na té přístupové cestičce stojí ještě další 2 lidi, nahoře nad ní taky. Ani oni se netváří nadšeně, že vás vidí. Pak vstupujete do velkého stanu. Já se ještě sundávám před tím sekeru a připravuju se na boj. Je mi to úplně jasné. Rozhlížím, kdo kde je, kdo kde stojí, kde jsou válečníci, kolik jich tam je. Dostáváte se do velkého stanu, ty ses rozhlížel, teď kolem vás, v nejbližším okolí je třeba 9. Mm-hmm. A když vstoupíte dovnitř, je to hezky zařízené, zjevně si z ostrova přivezli ten luxus, který mají. Má podušky, a hezky sestavený nábytek a tak dále. A náčelník tam není. Což člověka, který vás tam dovedl, zaskočí. Ale on tu... Co tam ovšem je, je v zadní části díra ve stanu. Ve stanových lopni. A vlastně jo, u jeho spacího místa, kde má ještě nějaký věci, tak je tam prostě díra, kudy prolez. Je to asi něco, co byste možná chtěli prozkoumat, ale v tu chvíli se vám za zádama ozve hlas. Člověka, kterého taky znáte, protože je to Totésův bratr. A ještě než se pořádně zaměříte na tu díru, tak uslyšíte. Ale vida! Takže zrádci se vrátili na místo činu!
tím... Vynechali jsme tady plánování vstupu do vesnice technická a mně vůbec nedošlo, že vlastně tam prostě půjdete na féra. A jsem tady dělal krásnou mapku splížení. Jouda, fakt. A ono hovno. Jouda. A dejte comment, dejte like, a dejte comment, dejte like, a dejte comment, dejte like. Dejte comment, dejte like, a dejte comment, dejte like, dejte comment, dejte like, dejte comment, dejte like, dejte comment, dejte like, a dejte comment, dejte like, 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 a dejte comment, dejte like, a běžte taky na Facebook, a běžte taky na Discord, a dejte comment, dejte like, dejte comment, dejte like. A na stránce máme taky ještě Patron. Dejte comment, dejte like, a běžte taky na Facebook, a běžte taky na Discord, a běžte taky na naší stránku. Dejte comment, dejte like, dejte comment, dejte like, dejte comment, dejte like.